Paní Eva Kašparová je vedoucí prodejny nábytku české firmy Aksamite. Hezký den. Hezký den, dobrý den. Evo, dovolte, abych vám gratulovala, protože vy jste úspěšně na českém trhu už 23 let a to si myslím, že je dnes unikum. Ano, naše firma vznikla v roce 1992, takže opravdu letos budeme slavit 23 let na trhu. Naše firma vyrábí kvalitní české sedací soupravy, jak moderní, tak i klasické. Máme nepřebernou škálu množství látek, materiálů, jako jsou látky, kůže i ekokůže. Zákazník si určitě vybere, látek je cirka přes 200 typů. Co jsou nejoblíbenější látky? Jsou látky, které obsahují aquaclean, to znamená látky, které se čistí pouze čistou vodou. Jsou velice oblíbený hlavně u mladých rodin s malými dětmi. Tak to chápu. Víte, co se mi líbí, paní Evo, že vy se sice držíte tradice, ale pravidelně inovujete. Každý rok přinášíte nové modely. Ano, pravidelně každý rok přinášíme 2 až 3 nové modely. Nedávno jsme nejenom začali vyrábět nejenom sedací soupravy, ale zařadili jsme do našeho sortimentu nově i postele. Letos na veletrhu představujeme novou postel Box Springs, která se velice zákazníkům líbí. Další vaší novinkou je služba bytového architekta. Ano, nabízíme i službu bytového architekta. Pokud nás zákazník navštíví na některé z našich prodejen, máme 4 vzorkové prodejny v České republice. Je to prodejna v Praze v Průhonicích, v Táboře, v Brně a v Olomouci. Tam můžeme zákazníkovi nabídnout vizualizaci našich sedacích souprav. Eventuálně můžeme zařídit i komplexně celý byt. Já si myslím, že to je velmi důležité, aby si člověk sedl, mohl si pohladit ten materiál a vyzkoušet si to, nebo si lehnout třeba i do postele. Určitě nabízíme službu zákazníkům i v tom, že veškeré naše látky, které máme na vzorkových prodejnách, zapůjčujeme zákazníkům domů, aby si vyzkoušeli, prohlídli v klidu veškeré látky a rozhodli se, jaký materiál budou volit ve svém interiéru. Tak to je vynikající, protože v kontextu toho místa, jeho světla, jeho dispozici je určitě nejlepší si porovnat tu barevnost i ten materiál. Určitě, samozřejmě to je jeden z hlavních důvodů, proč tyto vzorníky půjčujeme, aby si zákazníci v klidu mohli do toho svého interiéru zabudovat nejenom sedací soupravu, ale i materiál a barvu. To znamená, že vy mi vytvoříte sedací prostor v podstatě kdekoliv, v jakýchkoliv dispozicích. Ano, sedací soupravy vyrábíme prakticky na míru. Jsou to variabilní sedací soupravy, které se skládají z různých dílů, z různých modulů, který si zákazník může vytvořit, rohovou sedací soupravu, nerohovou, do LK, do jakýhokoliv rozměru. Jsme schopni upravit i na míru područky, které potom vlastně vytvoří přesný rozměr prostoru, kam ten zákazník tu sedací soupravu potřebuje umístit. Jako seriózní česká firma nabízíte také seriózní záruku? Ano, nabízíme záruku 5 let a jako samozřejmost je i pozáruční servis. Kde můžeme získat bližší informace na internetu? Bližší informace získáte na stránkách www.aksamite.cz, kde jsou i naši obchodní zástupci po celé republice. Paní Evo, děkuji za rozhovor a přeji, ať se opravdu daří. Děkuji, mějte se krásně.